den. Dámy a pánové, já bych jenom navázal na slova vašeho pana starosty a vysvětlil... a další, takže my vůbec nevíme, teď, když přišel s tou láhví, čekám, že dopije a zahraje na ní. Vedoucí souboru bratu Alexandru Ciprián. Zahrají nám rumunskou klasiku a tu muzikantskou skupinu, což je tradiční hudácká skladba, typická pro jihozápadní oblast Rumunska, zvaného Oltenia. Maria Letereku Folk Ensemble, Romania. Thank you.
všechno. Zelenina, ovoce, láhev. Čau. Vitamínu, hodně B, ale já aj tak vidím hodno.
naši kůžku teď. Já, no to máš originál, to je Vietnamky, co tady prodává na hodně. Takže je ta. Knej. Dobrá, no, říkáš. Joj, to jste vidět, to je takhle.